Tohle má mít, tohle p***nu, tak jo. Rantle od vany, co? Čarovky jsou ok, jen mají písky jak rantle od vany. Aha, jaký je rantle od vany, k***a? Co je rantle od vany, mi řekni do p***. Jsou takové ty nožičky, co byly pod těma starýma vanama, nebo co? Jsou rantle od vany. Když mi mladá udělá sushi, tak ji klidně i nezbuším. Pravý gentleman. Gentleman promluvil. Ty p***a, jsem jediný míličem v týmu, zase kámo. To je bomba. To je asi draft, k***a, to jsem pohledával. Sushi je jako D tier. Já nemám na sushi, no. Si běžte do p***a ze sushi, mluvá. Čau. To je jako sorry, no. To je jak žrát sůl jenom. To se omlouvám. Velký písky nevadí, večer si na jeden lehneš a na druhým se překryješ. Písky jako řízky. Pudinky, to je nechuťárna největší. Proč, k***a? Jsi nemocný? Že by to byla nechuťárna, k***a. Já lepší, že si nemůžu nic udělat tady, no. F***ing idiot! You are going into Leona? Kdybych byl v místnosti s Adolfem a Pudinkem, tak si dám Eddieho. Eddieho? Počkej, Eddie je trochu jiný jméno než Adolf, ne? Jednou jsem měl takovou příčmudlou na Nový rok v Berlíně. Měli rodinný podnik na Vánoštra... Jak se to čte? Štráse? Točili tam Geovi takový Turci, pisky měla světlejší, jen tu měla jak kdyby spálenou od vrtáku. To je krásný kámo. To je dobrý, no. Cením tyhle storky, ale je to pravdivé. Source, trust me bro, rozumím no. Ještě mám šestku taky, jelo. Devle. Mám to. The Source vymyslel jsem si to, ale já mu věřím. To, že vy jste to nikdy nezažili takový věci, už neznamená, že on nemohl nás, jo? OK. Tak asi Dark Seal dám, no. Tak. Jako nedošlo k penetraci, ale občas máš chuť na kofolu, znáš to? Co mi chceš říct? Takže zlížal černošku, nebo co? Nebo zvyhul černocha, nebo co mi chceš říct? Říká se, že kdo neměl cigánku, není chlap, že? A kdo ji měl dvakrát, tak je prase. Takže já si nejsem chlap, no. Jak byl bych bot, ale dostanu zase spáno, že jsem šel do Leony, nebo co? Už se nauteče s Milio Moment Speedem. Ale asi nemám na vybranou, syn to musí mít. Ta Leona je na miru, tak by to šlo zabít teďka. Okay, no. Hezky, no vidíš to. Zandal zbro. Počkal jsem si, no. Neříkám. A do psích náušnic, no jo. Možná se z toho dostanu. Ne, fakt naportila Kayla na mě, jo. To tak důležité. No tak důležitý, bro. Na cikánku musíš mít 500 korun, gumu a chuť. To je skvělý, no. Ty jsi nějaký labužník, supravodivost, ne? Ty vole se mi zdá. Docela. No tak sleduju, tak asi dle tebe s jídlem roste chuť, se zdá. Aha. Dobré, no. Musím to flashnout na toho ksindla. Zkusit se má vše, než zapustíš kořínky. Asi jak do, no. Třeba Ice bych nechtěl zkusit, no. Chtěl by to proto bylo teďka, no. Tím možná nedostanu úplně. Jak běhá rychle, ne. GG, Alka, ne. Exhaust od Leony, aha. Pojďte no. Vás tady stunu, vy prasopsi. Bum. Bum, já jsem tak dobrý. Proč tě nepingujou furt? Ty jsem jungler. Víš? Tady když hraješ perfektně, tak tě pingujou no. Jaký tanky, vole. Mi řekni. Aaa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 
Hotová. Nedejchá. Píšu si, cikánky jsou dobrý, ale za, ale dvě ne, jinak už si prase. Přesně, přesně tak. Tak asi tohle dám, no, ježiš, to je trapnej build, ty vole. To je trapnej build, kámo. Kejla zmizela do celtu, zdá se mi. Nikdo nejde? Myslím, že někdo půjde za ním třeba. Jsem legendary, jo? Tak pojď! Vyskáčeš lištičko? Lištičko! Ahoj! Ahoj Ahrinku! Zabij z Ahry! Ježiš, čete vám 10 nebo co? Jo, boha. Jo, no já to vidím, no. Je to šílený. A dobře. Já mě asi nevidí, co se mi zdá. Ten jako je hrozná blbost, že se mi zdá. Tam moment speed milion, kámo. Beata, jak Magor, dá to stun na 3 sekundy, má kolik, kurva. Hrozná cípovina. Kupujeme Gino, jsem to udělal už asi dávno, no ten. Vaj má třeba lepší ciciny? Já nevím, já jsem se zase zjímal, protože nepozostavu, nevím. Já nevím muši, já to nějak neřeším. Je z 6 zery? A dost už. Nějaký contest tady, vole. Stačí už. Liška. Asi odlítne, no. Aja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 j
Brňo. Brňo. Ty kejla, vole. To je hovna, vole. A to je ahry, vole. A už není. Lol, ty vole. Ježišmarja, no to jsem jelen. Tohle, když koupím Magi, tak to tohle dobrám. To je můj zvyk, no. Třeba za 5 kg bych opsal i papiňák. Dobrý, jo. To je hezký. To je úžasný, kámo. A co já to mám říct, vole? Já si myslím, že byste to udělali zadarmo, vole. Jestli tak zoufalý, hoši. Už 6. holka zklamala. Co? Už 6. holka zklamala, aha, takhle. Takhle to řešíš, nevím, no. Zkus chlapa asi, no. Ale... tu je na R. No, mě nakládám, no, co? Se musí nechat. Nic no, jdeme do p***e. Zonias. Asi konec už. Já myslím, že se to soustalo, protože bych tam Maja dával tohle klobouk, prostě ne. To má boje damage, k***a. Dobrý. Tak nic no. Já možná učit rovno. Bylo jich nějak hodně no. OK, dobře skropila. Jak nový postel. Oba. Dobře no, tak jo, už ne. Dobrý no. Skoro mu to rasí nikomu. Já tak žádný nedostanu přece. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like,
komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.